Tento pořad vám přináší Coop Jednota Kamenice nad Lipou. Coop, všechno dobré. Dobrý večer, opět sledujete pořad z očí do očí. I dnes budete moci hádat, kdeže dneska natáčíme s mými dnešními hosty, manželi Marešovými, Hanou a Janem Marešovými. Já jsem vás minule ani nepředstavil, takže dobrý podvečer. Trošku se nám malinko vyměnili věci na stole. Měli jsme tady sedmikovové tibetské mísy a teď tady máme jakousi mléčnou mísu. Takže to je na bouli zase pro změnu. No, to jsme neskoušeli, to ne, ale já si to dělám legraci, my jsme říkali křišťálové mísy, je to ano. Křišťálová mísa, ale já myslel, že křišťál je průhledný, čirý a tohle je takový nějaký mléčný, to je nějaký podvod. Já možná začnu, ta mísa, tahle, to je novodobý produkt. Je to novodobý produkt, protože původně tyhle mísy sloužily pro zrání krystalů křemínků v počátku. Do počítačových čipů. Na to jsem se chtěl zeptat, abyste mě předběh. Teda, no, a no. Pak si zjistil, že když se přesně vyrobí, naladí, že se dá na ně hrát. Ty mísy mají krásný zvuk. Můžeme vyzkoušet. Pokud vám doma takhle vibrují uši, tak je to správně. A to máte vidět, co cítím já tady. Máme ještě jednu tady na zemi větší. To nemůžeme vidět, protože ta je těžká, ale slyšet ji můžeme. To je hlubší tón. Dají se ty mísy naladit přesně na určitý tón? U těch tibetských jsme říkali, že to úplně přesně nejde. Ale tyhle se dají přesně doladit? Tyhle se dají přesně doladit, protože ty mísy jsou vyrobené tak, že vlastně na konci se dobrousí. Aha. A dá se dobrousit přesně do toho tónu, do kterého je potřeba. Tady je také úplně jedno, kolik mísek použijete při koncertu, anebo je nějaká doporučená sada těchto mís? Tak tady těch misek máme jenom 7. Každá o, ta... takový troškaři, že jo, trošku. Tady se nějak nerozrůstáme, kdy každá ta miska představuje určité energetické místo v našem těle, čakru. Takže je to taková čakrová sada, kdy každá ta mísa má určitý tón, který k té čakře přísluší. Je docela zajímavé, že když jsme před natáčením tady zkoušeli ťukat do těch míst, teda my ne, vy, my to jenom poslouchali, tak třeba panu šéfovi se udělalo špatně, a teda aby se udělalo špatně panu šéfovi, to není úplně vhodný. Stává se vám to často, že třeba někdo, co tam s ním praští na tom? Tak úplně nám lidi nekolabují, to určitě ne. Ale ty různé pocity, i negativní pocity nebo nepříjemné pocity se objevují. Je to tím, že to tělo se čistí a aby se vyčistilo, je potřeba, aby se... Tak jako když doma uklízíte, když se udělá pořádný nepořádek a pak se uklidí. Takže to já mám jenom ten nepořádek, tu druhou část tam nejde moc. Takže takhle to funguje v tom těle, to je průběh čištění. Takže vy jste říkala, že je důležité potom i při tom čištění pít, aby se ten organismus... Určitě hodně pít a potom nejíst i před tím, před tou léčbou, nejíst nic těžkého, protože to není příjemné potom. Je těžší hrát na tibetské nebo křišťálové mísy? Ta technika je v podstatě stejná. Velký rozdíl je v tom, že musíme dávat pozor u těch křišťálových mís, protože to je vlastně sklo na to, aby se s nima něco nestalo. Tibetské mísy, to je kov, tohle je křišťál, ty mísy jsou vlastně odlévané z čistého křemičitého písku, takže vlastně výrobce udává čistotu asi 99%. Aha. A já se teda znovu zeptám na tu otázku, kterou jsme na začátku tak jako trošku přešli. Jak to, že je to mléčný, když křišťál přece má být průhledný? Je to jeden z typů těchto mís. Dají se ty samé mísy pořídit i průhledné, případně zabarvené do různých barev. Většinou je to příměs nějakých drahých kamenů. U nás přece jenom diváci ještě nejsou tak zvyklí chodit na koncerty a vy často koncertujete jak na tibetské, tak na křišťálové mísy. Dostáváte zpětně nějakou odezvu, že třeba někdo přišel poprvé a úplně odchází páv, nebo naopak vracejí se lidi? Tak obojí. Obojí.
Tak samozřejmě lidé jsou překvapení, jak dokáží ty vibrace nebo takový ten divný zvuk na ně působit. Mm-hmm. Je to pro ně velmi příjemné a lidi se nám hodně vracejí. Co děláme akce, tak chodí lidi opravdu pravidelně i druhým, třetím rokem. My jsme na tom teda nebyli domluveni, ale máme jaro, máme druhou polovinu března, tak kde by vás naši televizní diváci mohli potkat, kdyby tohle chtěli zažít naživo, to, co já tady dneska zažívám ve studiu? Naživo v Praze, kde jsme pravidelně každých 14 dní, mm-hmm. a začátkem dubna budeme mít jednu akci v Českých Budějovicích, což není tady odsud daleko. Pokud správně uhádnete naše dnešní pozadí, teda ne moje pozadí, to, co je za náma, samozřejmě, kde jsme dnes postavili studio, tak jedním z dárků bude i tohle CDčko. CDčko manželů Marešových. Tam jsou které z těch míst? Tibetské nebo křišťálové? Jo, tady koukám, že je směs. Tam je všechno. Prostě, co jste našli doma, do toho jste binkli. Do toho jsme binkli. Výborně. Je možná, já si hrozně rád pouštím CDčka v autě. Je to vhodná muzika do auta? No, tak akorát ty bubny by možná šly, ale nedoporučujeme, protože to je hudba k relaxaci, odpočinku a za volantem. Aby se nestalo, že u toho usneme. No. Tak pojďme si ještě třeba jednou ťuknout trošičku, nebo rozeznít. Tak, a vy si do těch krásných pohodových vibrací můžete doma uvolnit, posadit se do křesla, přivřít oči, ale než tam úplně usnete, tak nezapomeňte ladit zase příště, protože já si tu manžele Marešovi ještě nechám, protože tibetské a křišťálové mísy není vůbec zdaleka všechno, na co manžele Marešovi dovedou zahrát. Krásný zbytek večera a příště na viděnou. Tento pořad vám přináší Coop Jednota Kamenice nad Lipou. Coop, všechno dobré.